Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Taneční kurz pro mládež, který pořádalo Městské kulturní středisko spolu s taneční školou Krejčík, je u konce. Při poslední letošní lekci si všichni měli příležitost opakovat to, co se během podzimu naučili. Ukončovací lekce byla mimořádná. Pro její účastníky byl připraven celovečerní program. Scházíme se dnes v tomto roce naposled, protože máme závěrečnou. My jsme se už sešli dneska v 5 hodin. Odešli jsme do místní restaurace, kde nám catering připravil výbornou večeři, takovou slavnostní. Měli jsme předkrm, hlavní jídlo, potom zákusek, přípitek. No a užili jsme si zahájení vlastně této závěrečné. Přemístili jsme se sem na naši závěrečnou, kde vám předvedeme, co jsme se do této doby za 12 lekcí vlastně naučili. V základu to je 10 tanců, 5 standardních, 5 latinskoamerických, no a pak takové ty okrajové tance. Jenom bych chtěl vám všem poděkovat, že jste to dotáhli až do konce a že jste zvládli všechny ty zákeřnosti tanečních kroků. Taky bych chtěl poděkovat vašim rodinám, že vás podporovali a nejvíc asi vašim tanečním mistrům, bez kterých by tohleto nikdy nedopadlo dobře. Takže děkuju všem. Závěrečná byla zahájena předtančením ve stylu country. Máme před sebou takových 5 bloků naší závěrečné. V tom prvním bloku vlastně bude taková soutěž o nejlepší taneční pár. Tam budeme vybírat 5 párů do finále. Druhá hodina bude taková slavnostní, kde si předají navzájem dárečky frekventanti, svým způsobem dneska už absolventi tanečního kurzu. No pak bude i v té druhé hodině slavnostní část rodičovské solo. No a ty další hodiny, to už potom se budeme bavit, bude tam to finále a na závěr vlastně všechno zopakujeme a všechny pozveme na taneční parket. Pro další zájemce o taneční už brzy začne nový kurz. Příští rok, ten je tu za chvíli, začíná advent, ten uteče, Ježíšek, Silvestr, no a první pátek v měsíci lednu roku 2024, jestli to říkám dobře, tak první pátek sejdeme opět na jarní tanečních kurzech a ten kolotoč běží jaro znova. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.